Sauron byl zabit. Sauronův duch přetrval. Získá-li Sauron prsten, pokryje zemi druhou temnotou. Příchod zla je nevyhnutelný. Bojíte se? Ano. Jenomže ne dost, jsou vám v patách. Naděje na záchranu je malá, ale stále žije. Středozem stojí na prahu zkázy a nikdo jí neunikne. První díl fenomenální trilogie Petra Jacksona Pán prstenů, Společenstvo prstenů. Už za chvíli na Nova Cinema.